Představte si svět, kde papoušci nelétají. Svět, kde místo pestrobarevných opeřenců poletujících mezi stromy žije mohutný zelený pták, který se po lese pohybuje pěšky. Je aktivní pouze v noci, dokáže vážit přes 4 kg, může se dožít téměř 100 let a jeho vůně připomíná med nebo květiny. Zní to jako zvíře z fantasy filmu, jenže ono skutečně existuje. Jmenuje se kakapo. A je to jeden z nejvzácnějších ptáků na celé planetě. Jeho příběh je zároveň fascinující i smutný. Po milion let žil v naprostém bezpečí, neměl téměř žádné nepřátele a příroda mu dovolila stát se tím nejneobvyklejším papouškem na světě. Pak ale přišel člověk. Během několika stovek let se z druhu, který kdysi obýval téměř celý Nový Zéland, stal jeden z nejohroženějších ptáků planety. Dnes si povíme jeho neuvěřitelný příběh. Nový Zéland, země bez savců. Abychom pochopili, proč je kakapo tak zvláštní, musíme se vrátit miliony let do minulosti. Nový Zéland se od ostatních kontinentů oddělil přibližně před 80 miliony let. To je obrovská doba. Tak dlouhá, že se zde příroda začala vyvíjet úplně jiným směrem než ve zbytku světa. Zatímco na ostatních kontinentech dominovali savci, na Novém Zélandu téměř žádní nebyli. Neexistovali zde vlci, lišky, kočky ani žádné velké šelmy. Lesům vládli hlavně ptáci, někteří nahradili jeleny, jiní malé savce a další se stali vrcholovými predátory. Právě v tomto prostředí se vyvíjel i kakapo. Nemusel utíkat, nemusel létat, nemusel být rychlý ani chytrý. Stačilo být dobře maskovaný, příroda mu dala přesně to, co potřeboval. Silné nohy, mohutné tělo, výborný sluch a schopnost pohybovat se tiše hustým lesem. Miliony let to fungovalo dokonale. Nikdo tehdy netušil, že právě tyto vlastnosti se jednou stanou jeho největší slabinou. Jak vlastně kakapo vypadá? Na první pohled připomíná směs papouška a sovy, právě proto se mu česky říká sový papoušek. Jeho obličej je kulatý a pokrytý jemnými péry podobně jako u sov. Tyto peříčka fungují jako citlivé vousky. Pomáhají mu orientovat se ve tmě, když prochází hustou vegetací. Jeho oči jsou přizpůsobené nočnímu životu. Přesto nevidí tak dobře jako skutečné sovy. Proto spoléhá hlavně na výborný sluch a čich. Ano, čich. To je u ptáků poměrně neobvyklé. Kakapo dokáže podle vůně hledat potravu i poznat své okolí. Jeho vlastní vůně je ale zároveň jeho prokletím. Vědci ji popisují jako sladkou, připomínající med, květiny nebo sušené seno. Pro člověka je příjemná, pro kočku nebo lasici znamená snadno nalezenou kořist. Další zvláštností je jeho váha. Samci mohou vážit až 4 kg, co z něj dělá jednoho z nejtěžších papoušků světa. Kvůli své hmotnosti už dávno ztratil schopnost létat. Jeho křídla jsou sice stále poměrně velká, ale nedokážou ho unést. Přesto je používá. Když šplhá po stromě, dostane se klidně 10 metrů vysoko. Dolů potom neskáče, roztáhne křídla jako padák a pomalu klouže k zemi. Je to zvláštní podívaná, nelétá, ale ani úplně nepadá. Život ve tmě. Zatímco většina papoušků je aktivní přes den, kakapo čeká na západ slunce. Jakmile se setmí, opustí svůj úkryt. Pomalu vyráží hledat potravu. Nehoní se, nespěchá, za jedinou noc může ujít několik kilometrů. Živí se především listy, pupeny, kapradími, semeny, ovocem a kůrou stromů. Má velmi silný zobák. Nejprve odkousne měkkou část rostliny, pak ji dožvíká. Tvrdší části většinou vyplivne. Na místech, kde pravidelně jí, proto vědci často nacházejí malé hromádky rozkousaných vláken. Podle nich dokážou poznat, že se v okolí pohyboval kakapo. Přestože působí pomalu, umí překvapit, dokáže běžet rychlostí, kterou by od takového těžkého ptáka čekal jen málo kdo. Je také výborný lezec. Při šplhání používá zobák téměř jako horolezec cepín. Zakousne se do kmene, přitáhne celé tělo a pokračuje dál. Papoušek, který se nebál lidí. Jedna z nejzajímavějších vlastností kakapa byla zároveň důvodem jeho téměř úplného vyhubení. Nebál se. Po miliony let totiž neměl důvod. Když zahledl neznámého tvora, většinou neutekl, jen zvědavě pozoroval, co se děje. Někdy dokonce přišel blíž. První mořeplavci popisovali, že kakapové se nechali bez problémů chytit do rukou, neutíkali, nesnažili se odletět, nekousali, jen stáli. Stejně reagovali i na kočky, psy nebo lasice. Jenže tito predátoři nebyli zvědaví, byli hladoví a právě tehdy začal příběh, který málem skončil úplným vyhnutím tohoto neobyčejného papouška. V další části se podíváme na to, jak jediný příchod člověka změnil osud druhu, který přežil miliony let. Proč se kakapo rozmnožuje jen výjimečně?
Kdo byl slavný papoušek Široko a jak dnes vědci bojují o přežití každého jediného jedince. Když na Nový Zéland dorazil člověk. Po miliony let žil Kakapo v bezpečí. Pak se ale vše změnilo. Přibližně ve 13. století dorazili na Nový Zéland první Polynésané. Předkové dnešních Maorů sebou přivezli první nepůvodní živočichy, především polynéské krysy a psy. Možná to nezní jako velký problém, jenže pro Kakapa to byla katastrofa. Krysy začaly požírat vejce i čerstvě vylíhlá mláďata, psi zase dokázali vystupovat dospělé ptáky podle jejich silné vůně a tím to neskončilo. Když o několik století později dorazili Evropané, přivezli s sebou kočky, fretky, lasice, hranostáje a další predátory. V přírodě se objevil nepřítel, na kterého Kakapo nebyl vůbec připraven. Představte si, že celý váš druh žije miliony let bez jediné šelmy. Pak se během několika desítek let objeví zvířata, které loví hlavně v noci. Přesně tehdy, kdy je Kakapo nejaktivnější. Když se cítil ohrožený, neutek, jen se přikrčil k zemi. Tato obrana fungovala proti dravým ptákům. Na kočky nebo lasice ale vůbec nestačila. Během několika generací začaly kakapové mizet z jednoho ostrova za druhým. K tomu se přidalo rozsáhlé kácení lesů. Místa, kde po tisíce let žili, se změnila na pole a pastviny. Populace se propadala stále rychleji. Na začátku 20. století už mnoho lidí věřilo, že Kakapo úplně vyhynul. Nejpodivnější milostný život mezi papoušky. Kakapo je zvláštní nejen vzhledem, neobvyklý je i jeho způsob rozmnožování. Samci si během období páření vyhrabou v zemi mělkou prohlubeň. Ta funguje jako přírodní zesilovač zvuku. Poté začnou vydávat hluboké dunivé volání. Nejde o obyčejný zpěv, je to nízký zvuk připomínající vzdálené bubnování. Jedno zahoukání může být slyšet až několik kilometrů daleko. Samci dokážou takto volat celé hodiny, někdy i 8 hodin za noc. A několik měsíců, téměř každou noc, je to obrovské množství energie. Samice potom putují lesem za tím samcem, jehož volání je nejvíce zaujme. Po spáření ale samec odchází, o vejce ani mláďata se vůbec nestará. Veškerá péče zůstává na samici, ta obvykle snese 2 až 4 vejce. Mláďata se líhnou přibližně po měsíci. Ještě zvláštnější je ale to, že Kakapo nehnízdí každý rok, rozmnožování závisí na jednom konkrétním stromu, rýmu. Když tento strom vytvoří velké množství plodů, mají samice dostatek potravy pro sebe i budoucí mláďata. Jenže stromy nerodí bohatě každý rok. Někdy za 1, za 2, 3 nebo dokonce 4 roky. Pokud úroda nepřijde, mnoho samic se vůbec nerozmnožuje. To je jeden z hlavních důvodů, proč se populace obnovuje tak pomalu. Široko. Papoušek, kterého znal celý svět. Když se řekne Kakapo, mnoho lidí si vybaví jedno jediné jméno. Široko. Narodil se v roce 1997. Krátce po vylíhnutí, ale onemocněl a jeho matka se o něj přestala starat. Ochranáři proto zasáhli. Ručně ho dokrmovali a doslova mu zachránili život. Protože vyrůstal mezi lidmi, ztratil přirozený odstup. Lidskou společnost naopak vyhledával. Brzy se stal ambasádorem svého druhu. Navštěvoval školy, přírodovědné akce a pomáhal lidem pochopit, proč je ochrana kakapů tak důležitá. Nejslavnější okamžik přišel při natáčení dokumentu BBC. Moderátor Mark Carvedine seděl v lese a vysvětloval divákům život kakapa. V tom k němu přiletěl právě Široko, vyskočil mu na záda a začal se pokoušet o páření. Celá situace byla naprosto nečekaná. Štáb se snažil zůstat vážný, ale smích nešlo potlačit. Krátké video se během několika dní rozšířilo po celém světě. Miliony lidí tehdy poprvé zjistili, že existuje papoušek jménem Kakapo. Z neznámého ptáka se stala internetová hvězda a právě díky této nečekané události se o ochraně kakapů začalo mluvit mnohem více. Jak se dnes zachraňuje celý druh? V 80. letech bylo jasné, že pokud lidé nic neudělají, kakapo zmizí navždy. Ochranáři proto přijali radikální rozhodnutí. Všechny zbývající kakapy přestěhovali na malé ostrovy, kde nežijí kočky, krysy ani lasice. Tam jsou dodnes pod nepřetržitým dohledem. Každý kakapo má své jméno, každý nosí malý vysílač, vědci přesně vědí, kde se pohybuje, pravidelně kontrolují jeho zdravotní stav, váhu i genetickou příbuznost s ostatními jedinci. Když samice snese vejce, ochranáři často sledují hnízdo pomocí kamer. Pokud je potřeba, vejce přinesou do inkubátoru. Některá mláďata jsou dokrmována ručně, každý nový jedinec je totiž nesmírně cenný. Dnes vědci využívají i genetické analýzy, snaží se vybírat co nejvhodnější páry, aby se zabránilo příbuzenskému křížení. Práce na záchraně kakapa připomíná obrovskou skládačku. Každý pták představuje důležitý dílek a ztráta jediného jedince může ovlivnit budoucnost celého druhu. Zajímavosti, které jste možná nevěděli. Kakapo je nejtěžší papoušek na světě. Je jediným nelétavým papouškem.
Dokáže se dožít 60 až 90 let a někteří odborníci odhadují, že výjimečně i více. Při chůzi ujde během jediné noci několik kilometrů. Jeho sladká vůně je mezi ptáky naprostou raritou. A každý dnes žijící kakapo je natolik vzácný, že vědci znají jeho jméno, věk i rodokmen. Příběh kakapa není jen příběhem jednoho zvláštního papouška. Je připomínkou toho, jak snadno může člověk narušit rovnováhu přírody. Stačilo několik století a druh, který přežíval miliony let, se ocitl na pokraji vyhnutí. Na druhou stranu je ale kakapo také symbolem naděje. Ukazuje, že když lidé spojí své znalosti, čas a odhodlání, dokážou napravit alespoň část škod, které sami způsobili. Každé nové mládě znamená další šanci, další krok k tomu, aby tento jedinečný papoušek nezmizel z naší planety navždy. Až příště uvidíte obyčejného papouška, vzpomeňte si na jeho vzdáleného příbuzného z Nového Zélandu, na ptáka, který se rozhodl přestat létat a který dnes bojuje o samotné přežití. Pokud se vám video líbilo, napište do komentářů, o jaké ohrožené zvířeti byste chtěli slyšet příště. Nezapomeňte dát odběr a sdílet video dál, i tak můžete pomoci šířit povědomí o ochraně přírody a tohohle kanálu. Mějte se hezky a čau čau.